Ahoj, děti! Jsme na straně 35, nadepsané C10, a pokračujeme zde třetím cvičením, které má, jak vidím, jednoduché zadání, které jste už dávno přečetli, a to je počítej. No, nejsou tady všechny příklady úplně jednoduché, ale já vám věřím. Zkuste to samostatně, přerušte video a potom porovnáme řešení. Ano? Tak jdeme na to. Výborně, máte hotovo a já otevřu slibovaná řešení. Tak, první sloupeček byl velice jednoduchý. 8 plus 6 rovná se 14. Máte? Výborně. 12 minus 5 rovná se 7. Máte? Ano. 9 plus 9 rovná se 18. Máte? Fajn. Druhý sloupeček už mohl působit trošku. Problémy, protože tady je volné číslo, od kterého čísla odečtu sedmičku, abych dostal výsledek 12. Pomohli jste si? Odzadu sčítáním, že jo? 12 plus 7 rovná se 19. Máme? Mhm. Stejně tak, ke kterému číslu přidáte 4, abyste dostali 12. Zase odzadu si můžete pomoct. Odčítání. 12 minus 4 rovná se 8. Jo, taky jste udělali. Fajn. Takže tady, od kterého čísla odečteme 3, abychom dostali 8, a už jste si pomohli 8 plus 3 rovná se 11. Máme. Tak tady, to je ještě těžší. Ke kterému či, nebo 8, a kolik chybí 15, takhle. No a tady jste si mohli pomoci taky odzadu odčítáním. 15 minus 8 rovná se 7, takže 8 plus 7 rovná se 15. A tady 12 bez kolika rovná se 5. Tady, to je jediný příklad, typ příkladů, kdy si ten příklad pomáhá sám, tím odčítáním. 12 minus 5 rovná se 7, 12 minus 7 rovná se 5. No a tady zase jste si mohli pomoct... Takhle, 17 a pozor, minus 9 rovná se 8, protože 9 a kolik chybí do 17 a 8. Tak a tady to chtělo nejdříve v tom posledním sloupečku si tohle spočítat, takže 12 minus 6 rovná se 6, bez kolika se dostaneme na čtyřku bez dvou. 8 plus 3 rovná se 11 a kolik nám ještě chybí do 17? 6. 9 plus 2 rovná se 11 a kolik mě chybí do 12? 1. Uvažovali jste taky takhle podobně? Tak to jsem rád, si to máte všechno správně, takže velká jednička nebo usměvavý smajlík je ve vašem sešitě.